Xin chào, tôi tên là Hà My, tôi 19 tuổi. To bylo všechno. Asi on vlastně, táta jsem odešel, když mi bylo 4. A zpátky, jako, my jsme se zase šli, až mi bylo 9. A po roce se k nám přestěhovala i mamka. Běžná věc a celkem známá věc, že člověk jakoby od přírody je vybaven strachem z něčeho cizího, z čehokoliv cizího, xenofobií. No, tak já jsem s tím problémem měla hlavně na základce, nebo když jsem byla na malém gimplu. A oni se mi smáli, jako, já nevím, jako za co, říkají mi Číňanko. Ten stav není dobrý, že prostě naše společnost nepřijímá přistěhovalce dobře, že xenofobní nálady jsou tady pořád a ty názory stereotypní, odmítající cokoliv cizího, nevím, jestli jsou pořád silnější nebo jsou pořád silné, ale zdá se mi, že je toho hodně. Já nevím, líbí se mi to tady a i tam jsou lidi takový jako milosrdečnější, ale to je naopak v Česku. Ty moje první dojmy byly takový, že když jsem šla na ulici a někoho jsem pozdravila, tak nikdo mě nepozdravil zpátky, že jsou lidi takový chladní. Každopádně se vždycky uvádí, že příchod přistěhovalců, imigrantů přináší do naší stávající kultury něco nového a my toho můžeme využít a nechat se tím obohatit, prostě naučit se nové věci, anebo už jenom v tom, že to, že se musíme vzájemně přizpůsobit, přispívá k naší schopnosti tolerance, kterou já vidím jako hodně důležitou. Chybí mi ta hřejivost lidí a tak. Prostě Evropa se vydala na cestu, která směřuje k toleranci. Evropská společnost. A Česko zatím vypadá, že jde trošku jako proti tomuto trendu. A problém je, že v současné době to vypadá, že Evropa je díky tomu slabá, že jí to přistěhovalectví oslabuje. Evropa by si měla uvědomit, jestli po té cestě chce jít dál, ale měla by si uvědomit, že to je cesta, která ji může naopak posílit.